Jedním z cílů festivalu Letní slunovrat je upozornit na příměstskou krajinu, která podle mě je důležitá a myslím si, že je důležitý s ní pracovat. Festival Letní slunovrat je pro mě návrat k nějakým kořenům. Pro mě o uměleckém zkoumání a o bytí s tím místem. Na jednu stranu oslava letního slunovratu a zároveň je to festival výtvarných instalací a hudebních performancí pod radotínskou estakádou. A pod tímto mostem se odehrávala a odehraje ještě spousta zajímavých akcí pro místní komunitu, pro lidi, co místo neznají. Já myslím, že je to nádherná akce, která objevila další krásné místo s géniem loci. Moje akce se skládá ze tří částí, jsou to tři performance za slunečného počasí a reagují vlastně na sluneční linii, která vzniká na cestě pod mostem, protože vlastně přírodní jevy a zvláště slunce sleduju dlouhodobě a zabývám se tím ve své tvorbě. Pro letní slunovrat jsem vytvořila jakýsi pomyslný chrámový prostor, protože samotná radotinská estakáda evokuje pocity, když procházíme, tak jako kdyby jsme procházeli gotickým chrámem. A letní slunovrat je spojený právě s obřady k poctě slunce, které nám dává tu životodárnou sílu a sílu k rostlinám, které pak mohou plodit a my je pak můžeme sklízet a díky tomu máme obživu. A právě k uctění tady tohoto jakéhosi božstva, toho slunce, jsem vytvořila tento jakýsi chrámový obraz. Já jsem se snažil do ní zakomponovat nějakým způsobem moje vnímání krajiny. Je to vlastně nějaký, snažil jsem se dát dohromady nějakou jako, vlastně jako tradiční pastevectví ve formě salaše s nějakým intenzivním hospodářstvím ve formě prostě vlečky traktoru. To, co z toho vzniklo, tak je to, co je tady za mnou, na čem sedím a to, co je dominantním prvkem téhleté stavby, nebo jak to nazvat, tak je vlastně jako velké okno, které má pro mě nějakou jako symbolický význam v tom, že vlastně se nedívá do historie na tu vlečku nebo na tu salaš, ale do budoucna a zároveň jaký bude dále náš přístup ke zvířatům nebo k mimolidským bytostem, což vlastně jsou tady ty kozy a ovce, které tady jsou. A jsem součástí projektu Utopie něhy s Eliškou Fialovou a Adélou Márovou. My jsme se tu po několik týdnů potkávali a vytvářeli jsme tu takovou postapokalyptickou společnost. Právě naše performance je vlastně nejvíc o tom tady být s tím místem, přivádět sem různý lidi, zkoušet jako vlastně oslovit i veřejnost. Věnovali jsme se tu různým aktivitám, hodně vycházejícím z ženského principu. Malovali jsme, ohledávali jsme to místo tancem, vydupávali jsme tu prostor rituálníma tancema. Je to o tom, že na tomhle místě táboříme, snažíme se tady trávit vlastně co nejvíc času po ty dva měsíce od vlastně toho, kdy jsme ten projekt začali. A vlastně se jako snažíme žít s tou situací, která tady na tom místě je, s takovou jako pustotou a něčím ji využívat. Tak můj projekt se jmenuje Symfonie pro Berounku. No a při vlastně dalším jako průzkumu tohohle místa jsem objevila černou skládku. Tak vlastně jsem vybrala ten materiál, protože jsem sem nechtěla nic jako dalšího vozit nebo přinášet nějaký materiál, který není vlastně odsud. Přišlo mi to vlastně zbytečný.
materiál, který jsme dodávku odvezli vlastně k nám a tam jsme ho začali zpracovávat a začali jsme objevovat nějaký zvukový potenciál toho materiálu, který jsme tady našli. Jako, líbilo by se mi, kdyby se podařilo jako udělat celkový zvukový obraz tohohle místa. Já jsem vymyslel instalaci, která se jmenuje Dialog. Jsou to dvě hliníkové pramice, které vlastně se dají rozezvučet normálně rukama nebo paličkama, to je jedno. Šlo o ten dialog těch dvou břehů, toho radotínského a zbraslavského. A vlastně se to dá rozšiřovat, prostě každý si v tom už jako může najít jako další čtení, no. Další výklad teda. Ladění je zvuková performance, která reaguje na specifické místo tady toho radotínského mostu, zároveň vlastně na tu lokalitu jako celkově. Já jsem nějakým způsobem sonifikoval proměny teplotní za celý minulý rok. Vytvořil jsem jako nějakou partituru, kterou jsme tady vlastně s Davidem odehráli. Já jsem použil vlastně nějaký generovaný zvuky, které přímo vlastně nějakým způsobem reagovaly na denní a noční teploty vlastně na jaře, v létě, na podzim, zimě. Zároveň jsem vlastně sonifikoval samotný ten most. Jo, vlastně ten most se stal jako takovým zvukovým objektem. Použil jsem tady speciální mikrofony, které vlastně snímají ty rezonance toho mostu. Zároveň jsem snímal zvuky řeky, jo, pak vlastně nějaký satelit, takže vlastně je to nějakým způsobem jako ladění různých zvukových zdrojů, který jsme tady našli. Teď dohromady vlastně pak vytvořili nějakou, dá se říct, více zvukové instalace, než vlastně jako performance. Jo. Umístili jsme tady vlastně na různý místa různý zvukový zdroje, které právě reflektovaly různý zvukové události. Příroda ovlivnila to umění, které dělám. Snažím se s ní nějak spolupracovat, snažím se s ní jako, jo, začít vlastně nějak jako, započít jako nějaký dialog. Když jsme u toho dialogu, tak já si myslím, že odedávna vlastně lidi měli jako potřebu při různých rituálech, jo, jako vlastně reagovat na tu přírodu. Vlastně mě i baví jako na to reagovat v současné době, kdy se na to jako často zapomíná. Pro mě je příroda čiré umění. A jestliže my jsme součástí přírody, tak vlastně my jsme těmi spolutvůrci. Příroda si skrze nás vlastně nějak zrodila umění a je do nekonečna něčím strašně inspirativním pro nás.